je pondělní ráno, ne, úterní ráno, je úterní ráno, jeden stupeň, jo, já jsem si teďka půl hodinky topil 2 kW, takže to mám 10 stupňů, ale už jsem to vypnul, jo, protože jsem přes zimu prostě protopil hodně peněz, protože prostě třicítka cihla a zateplený strop 10 a předstěn 10 polystyrenem, prostě není to úplně tak, jak jsem si to představoval, čekal jsem od toho víc, ale prostě nějak to nefunguje tak, jak jsem si to představoval, jo. A to tamhle ta zeď je 40 nebo 50 dokonce, ale bohužel prostě to teplo, jak si prostě ta budova jako to teplo vysává, jo, protože ještě k tomu mám garáž v takovém místě, kde je prostě obrovská zima, takže tu vlastně vůbec není prima. A já budu mluvit teďka o všech, tak nějak to shrnu, jo, a budu mluvit taky to o příkladu a prostě nějak to tak nějak všechno zkusím jako dát dokupy. A čím začít, sakra? Já jsem nad tím přemýšlel a já budu mluvit, to je moje víra, jo, já budu mluvit o své víře, já některý lidi za jejich víru ponižuju, ale budu mluvit o bezcennosti a o tom, že si člověk neuvědomuje, že je zločinec. Jo? A teď si vemte, že s těma příspěvkama na bydlení. A navážu na ten příklad s těma ubytovnama. Jo? Že ten člověk, který prostě si vyrobí ubytovnu, tak samozřejmě zaměstná firmy, který vlastně tu ubytovnu jako zrekonstruujou a udělají z ní nejdřív nejspíš pasiv a pak aktiv, jo, následně. Aby vlastně vydělal ještě víc, že jo. Aby se mu to v čase vrátilo. Takže všechny ty příspěvky na bydlení, které jsou vyplacené, tak sice dají nažrat podnikatelům a živnostníkům a zaměstnancům, jo, to znamená, že jakoby ty budovy vlastně jakoby jsou, jo, vybudujou se, budou, prostě ekonomika na tom skvěte, ale prostě půlka peněz záhadně zmizí v kapse nějakého podnikatele. Třeba pana Pitlouna. A já jsem tady večer ležel, já jsem z toho nemohl usnout, jo. A říkám, ty vano, jo, no, jenže ve světě, ve kterém já bych šel teďka do banky a zařídil si úvěr, že jo, postavil ubytovnu, třeba oslovil sirovátka, že jo, aby mi postavil ubytovnu, pak termiku, aby mi udělala prostě topení a tak dále a tak dále. Tak jsem tady nad tím přemýšlel, říkám, no jo, jenže to je svět zločinců, jo, a to je zlodějina a to je klamstvo, jo, takže v tom světě, v tomhletom stylu přemýšlení, já sice jako jsem v uvozovkách businessman, vím přesně jak na to, ale jsem v tom bezcenej, jo, nejsem v tom prostě, necítím se jakoby v tom, necítím se, jo. Jsem v tom bezcenej, protože to je krádež. Je to okrádání občanů a v tom prostě, v tom se cítím jako špatně. Možná jste si všimli, jak se lidem dělají tyhle ty vrásky, jo. Jak je to jakoby zasaduje. Tak to, když jsou lidi za sebe, tak se jim to většinou děje, tohleto. A takže možná, že to je taky poznat. Ale chci říct úplně něco jiného. Vemte si ten příklad s tou cikánkou, respektive Romkou, nebo já nevím, aby to nebyl rasismus, seru na to prostě, jo. Prostě cikán je cikán a nasrat. Ať si říká, kdo chce, co chce. Ať si Romové prostě žijou ty svoje schýzy a myslej si svoje. A když máte prostě cikánku, která má 10 dětí, tak je předpoklad, že bude minimálně tak 14 let, jo, dejme tomu, minimálně 10 let bude v jakoby na mateřský, jo, ale ona bude na mateřský třeba 12 let, 14 let, jo, prostě ono jim to navazuje, nebo 16 let. A vemte si, že příspěvek na bydlení pro takovouhle ženskou opravdu činí jako přes 20 tisíc korun měsíčně. Takže když to spočtete, tak je to 240 tisíc za rok, to znamená za 4 roky je to 1 000 000, za 8 let, jo, za 8 let je to 2 miliony a za 12 let jsou to 3 miliony. A co si budem povídat? A když by stát šel a postavil aktivní dům a řekl,
tady máte dům, do toho se nastěhujte, tady nebudete nic platit, tady máte elektřinu, tady máte teplo, tady máte studnu, vodu, čističku, všechno tam je. A jakmile to začnete poškozovat, tak vám odebereme děti a vyženeme vás ven na ulici. Respektive do těch obrovských ubytoven, kde jsou ty malinkatý pokojíčky jenom pro jednoho nebo pro dva. Tak jak by se pak chovali, jak by se pak lidi zachovali? Jo? Představte si to, že by prostě tady cigánka dostala prostě barák. Jo? Jenže my jí nedáme barák. My jí dáme peníze, aby si ten barák koupil někdo jiný. Jo? Takže stát přišel, ne stát vlastně. My občani jsme přišli od 90. let jsme přišli o obrovské množství budov, které měly zajistit nejchudším bydlení. To je opravdu jako na zamyšlení. A chci říct ještě něco jiného. Na těch ubytovnách prostě, kdyby došlo k poškozování, tak by ho prostě vyhodili na ulici. Prostě by řekli, poškozuješ to tady, tak běž. Jo? Jenže stát asi nesmí jako vyhazovat na ulici. Nebo může. Jo? Je to takový, já jsem si pak říkal, tam by museli být obrovský příčky, aby ty pařby tam, jakoby, aby se tam lidi nerušili, a to museli by tam být těžký dveře, že jo? Aby se prostě lidi nerušili v případě požáru, aby prostě neprohořeli. A ono to zase jako tak obrovský, jakoby složitý problém není, jo. A teď nevím, co jsem konkrétně chtěl říct, jo. Vlastně on ten příklad je absolutně jednoduchý. Stát půjde a poptávku mít bude. Postaví prostě nízkoenergetický dům, respektive pasivní dům, respektive aktivní dům. Do toho takhle pošle tu cigánskou rodinu, nebo i třeba křesťanskou rodinu. Jo? Protože křesťani jako si taky jako jsou v tom podobní. A řekne jim, jakmile to tady začnete poškozovat, tak vás vyženem. Jenže v tu chvíli, kdy ten policajt tu ženskou vezme, hodí takhle před dveře, tak ta ženská ze sociálky řekne, tak ženská, a teď vám odebíráme děti. A takhle to tam pozbírají a s těma dětma odejdou. Ta ženská nebude mít nic, než to, že bude bezdomovec. Za to, že si tam zničili topení, za to, že tam rozflákali šutrama, za to, že tam rozflákali prostě kolektory, za to, že tam rozflákali fotovoltaiku, tak za to by ty děti odebrali a za to by prostě ona šla na ulici. Jo? Takže, když to vezmete takhle, chceme my se takhle chovat k lidem, je to pravda boží, jo? Jak by se pak zachovali cigáni, jak by se vychovávali, kdyby mohli takhle přijít o rodinu ze dne na den? Jak by se zachovali? Možná, že by taky chtěli všude kamery, protože by jejich děti nerozbíjeli.